našich časů láska k Bohu a k bližnímu tak ustydla, že všechno naše snažení je pohrouženo ve světském kalu. Jsi odvážný. Zikmund, máš behy všude. Co z nás zbude, otče, bude-li nás užírat strach? V Betlémě prý si kázal za mé osvobození. A vzbouřil půl univerzity. Pozor, mistře. Můj pan bratr nezapomíná. Část příjmů z vaší kaple bych rád využil na uspořádání české Bible. Bible v češtině? Lépe, když si laik čte v písmu sám, než aby mu je v latině vykládal zkažený kněz. Chceš-li královat s Kristem? Miluj s ním i chudobu, tak to stojí v písmu. Slyšel jste, otče? Není to projev píchy? Nemají tě rádi. Stěžují si, že kážeš učení toho bludaře Wyclifa. Betlémský kazatýlek znevažuje církev. U papežské kůrie na tebe bylo podáno několik žalob. Ty to dovolíš. Já jsem král, milá Sofie, ne papež. Soudce, rozhodnutí o ohni neděsí. Řešíš proti jednotě církve. Nejsou skutečnými ničiteli církve, chlípníci na farách, biskupové bez živé víry. Jan Hus. Buď pokorný, Jene. Poslední květnový víkend od pátku do neděle na Jedničce.